probíhá obřad ordinování za mnicha a jak přijetí za novice. Zaujala mě ta varianta s lodí na vodě, když v klášterech, co jsi mi ukazoval, to probíhalo ve speciální hale. Tak já to dám tady do našeho checkboxu. Já už tam vidím rovnou dotaz. Tak já teda už odpovím, co jsem tady prozradil a pak se pustím do toho, co je v tom checkboxu. Tak obřad ordinování za mnicha je nesmírně složitá věc. A je nesmírně složitá tím, že je závislá na jiné složité věci, které je taky nesmírně složitá. Takže ano, ordinování mnicha je složitá věc, ano, ale musí se dít v ordinační hale. A slovo hala berte, jak to říct, jako velice metaforicky. Jo? Hala prostě místo. A ordinační hala zvlášť jako taková je téma pro sebe a jsou o něm takhle tlustý knížky, jak udělat ordinační halu. A k tomu navíc ještě je, jak ordinovat mnicha, že to je jiná věc, která ale je závislá na té hale. Ale ta už teda není zas tak velká, těžká, jako ta Sima, nebo aspoň tak. No samozřejmě je o tom hodně, že jo? Ale ono v buddhismu je o všem hodně. Tak ordinační hala teda je velice složitá záležitost. A ordinace mnicha je nesmírně důležitý, aby byla skutečná, aby byla bezchybná, protože to máme docela náročný. Ona totiž, když ta ordinace je chybná, tak je neplatná. Když je ordinace neplatná, tak ten chlapec prostě se mnichem nestal. A když se ten chlapec nestal tím mnichem, no tak on kohokoliv pak v budoucnu bude ordinovat za mnicha, no tak taky už to není mnich. No a ten taky není mnich a ten taky není mnich, no a tím pádem už nikdo není mnich. Všichni nasírali by, všichni dodržují ty pravidla, všichni dosáhli nejvyššího osvícení, ale nikdo z nich není mnich. Takže pak otázka, čemu je to ten mnich, že jo? Ale tady je důležitý, že být tím mnichem jako správně, oficiálně, tak umožňuje tuhletu uzavřenou, doslova uzavřenou komunitu, uzavřenou společnost lidí, který se oddělují a odlišují od laiků. A je hrozně důležitý, aby se oddělovali a odlišovali od laiků právě proto, aby ty laici měli k téhle společnosti speciální přístup a ta společnost, aby měla speciální přístup k těm laikům. Jakmile se nebudou oddělovat tvrdě, hrozně přísně a velice jasně, tak se začnou míchat a to je strašný problém. To je strašný problém. Jakmile laici budou považovat mnichy za laika, jakmile mniši začnou považovat laiky za mnicha, tak to bude strašný problém, protože ta úcta tam nebude. Ta podpora tam nebude. Pro ty mnichy ten klid tam nebude. Pro ty laiky ta podpora spirituálně od těch mnichů tam nebude. Postupně to zmizí. A buddhismus, nejlepší způsob, jak odstranit buddhismus, na což přišli právě muslimové v 11. století po Kristu, tak je odstranit mnichy. Jakmile vy odstraníte mnichy, který navíc dokonce ani nebojujou, takže to se řeší snadno, takže jakmile odstraníte mnichy, tak už nebudete mít ani lajky. A pokud my to chceme naopak a chceme buddhovo učení, aby vzkvétalo, ale v buddhismu se používá, ale v Barmě na straně se používá slovo, aby zářilo, tak je třeba mít mnichy. A je třeba, aby ty mniši byly jasně, velice přísně, velice samozřejmě oddělený od těch laiků.
A proto je hrozně důležitý, aby ta společnost těch mnichů měla úplně jasno v tom, kdo je mnich a kdo není mnich, a měli na to úplně jasně rozhodnuto, jak to udělat, jak to neudělat. No a Buddha sám vyslovil jako poměrně dost pravidel k tomu, jak se má mnich ordinovat, co k tomu jako má být, ale pak k tomu ještě přišly další problémy. A to bylo někdy možná první, druhý, třetí století na Sri Lance, kdy mniši se rozdělili. Mniši se rozdělili, jedni mniši věřili něco a druhý mniši věřili něco jiného. Maličkosti prostě se jako neshodli, no ale tak o tom už to funguje. Prostě neshodli se na různých jako takových jako maličkostech, no a takže máme najednou prostě dvě veliké školy na Sri Lance. Někdy král podporuje tuhle, pak další král podporuje tamtu, pak zase další král podporuje tady tu. No ale král, když podporuje nějakou skupinu, no tak chce, aby to byla pravda, že jo? Tak nechce, že jo, podporovat jednu skupinu s tím, že jiná skupina tam existuje, která to, jakoby řekněme, znečišťuje, nebo, no, ono je na to hezký anglický slovo, který znamená znečišťuje, ale to z toho to není úplně jasný. A takže tam je taková jako znehodnocení, jo, to je ono, znehodnocuje. Že, no tak počkej, tak jestliže jsem král a tadyhle podporuji nějaký mnichy, tak proč já teda nepodporuji tam ty mnichy? A co ty mniši vlastně teda budou dělat tomu buddhismu, který já teda jako podporuji, když já je nepodporuji? No a takže to byl problém. A králové sami měli takový jako zájem odstranit ty jiný mnichy, že jo? Protože jinak ty jiný mniši by řekli, no podívejte se, ten král to vlastně nezná, on podporuje tadyhle skupinu, která to dělá špatně. No, takže pro krále bylo vždycky lepší, když jako odstranil tu skupinu, která to dělá jinak. Hlavně když to bylo na takovém maličkotém ostrůvečku, který je mimochodem stejně velký jako Česká republika. No a takže tam samozřejmě na maličkatým ostrůvku král měl vždycky ten král, v zájmu toho krále tak bylo odstranit ten zbytek prostě, protože když už to je maličkatý ostrůveček, tak přece nebude tam mít nějaké takovýhle konflikty mezi dvouma skupinama. No, ale než to proběhlo jako takováhle jako čistka a pěkně tvrdá, tak král to teda neudělal ještě v určité době a mniši měli problém. Takže mniši si to mezi sebou řešili a právě to řešili tak, že o sobě říkali, že nejsou nikama. Takže řekli, no, vy jste jako to naordinovali špatně. Ne, vy jste to udělali tu ordinaci špatně a schválně si jako udělali na schvály. Takže jo, aby ta ordinace jako nebyla pravá. No, jako mezi nich, to moje obrovská legrace častokrát do dneška. No, už od Buddhovy doby se mniši dělili. Už za Buddhovy doby se dělo, že se mniši rozdělovali, nesouhlasili spolu, dokonce i Buddha přišel mezi ně a řekl, ne, nedělte se, nehádejte se, musíte být přátelé, musíte se mísit jako voda s mlékem, takhle to Buddha říkal. Ale mniši Buddhu neposlouchali a stejně se hádali. A to jsem vám možná jednou říkal. Pak právě laici se rozhodli, že se jim to nelíbí, že se mniši hádají a že neposlouchají Buddhu, a takže přestali mnichům dávat jídlo. No a mniši, jak neměli co jíst, tak se za několik týdnů vzpamatovali. A tak si to teda jako jeden druhýmu odpustili a omluvili se a pak už teda jako, že byli přátelé, takže... Takže to tak šli ve vesnici jakože oznámit, jakože nenápadně.
a od té doby už zase dostávali jídlo. Takže tímhle způsobem tady vidíme, že mniši opravdu měli problémy a tyhle ty pravidla, ty přísní pravidla na ordinační haly pochází hodněkrát právě z těchhle z těch, z tohohle z toho období v té, řekněme, v tom raném buddhismu na Srí Lance, i když jsou lidi, kteří věří, že byl na Srí Lance buddhismus už od Budhovy doby, že dokonce Buddha sám navštívil, samozřejmě Buddha navštívil i Srí Lanku, i tu Barmu, i to Thajsko, i tu, jak jsem říká, Bali a tak podobně. Nevím, kdo si chce věřit, čemu tomu bude věřit. No a takže na Srí Lance se děly takovýhle různý věci s těma ordinačníma halama a proto v našich komentářích a podkomentářích máme spoustu zajímavostí o tom, jak ordinační haly mají vypadat a jak nesmí vypadat. No a když nevypadají tak, jak mají vypadat, no tak bohužel ordinace není pravá a takže to není mnich a takže je to laik a takže máme vyřešené to hotovo. Co máme hotovo? No takhle, jako máme vyřešeno to, že není mnich, ale pro něj to samozřejmě není vyřešený. Takže on třeba po 5 letech, po 10 letech se rozví, že není mnich a takže musí ordinovat znova. A to znamená, že ta jeho, řekněme, teďka nevím, jak střihnu česky, postavení, hodnost. Asi bychom řekli hodnost. Seniorita, že? Hodnostní zařazení. Služební věk, odsloužená léta. Tak to je hezký. Tak hodnost, asi budeme zatím říkat. Ale mně se to vůbec nelíbí, to slovo. Seniorita je lepší, ale seniorita česky je hodnostní zařazení nebo služební věk, co se mi taky nelíbí. Říkat seniorita, abych se vyhnul tomu legračnímu slovu, se mi taky nelíbí. Ale v angličtině tam se řekne rank a všichni hnedka ví. A ten rank ale vlastně je úplně to samé slovo, co se používá u vojáků, stejně jako u nás se používá to hodnost, že? Tak zatím necháme hodnost a pak třeba něco vymyslíme lepšího. Takže ten mnich vlastně ztratí celou tu hodnost, že jo, který on nabil po těch 10 letech třeba toho mnižství, že on teďka po těch 10 letech by měl být schopný už ordinovat nový mnichy. No ale protože není mnich, tak nejenom, že nemůže ordinovat nový mnichy, ale dokonce je úplně na začátku. Takže nemůže ani jako být sám, nemůže jako, ani jako jít někam jinam a založit si klášter a třeba meditovat. Dokud mnich nemá pět let mnižství, tak nesmí být sám, tak musí být u učitele. A pokud mu učitel zemře, tak si musí najít nějakého jiného. A pokud odcestuje od toho učitele, tak musí říct tomu učiteli, kam jde. A pokud by čistě náhodou šel do nějakého kláštera, kde ten učitel nedodržuje ty pravidla přísně, tak ten učitel má přestupek za to, že tomu svýmu žákovi povolil, aby šel do kláštera, kde ten mnich neučí ty pravidla přísně. Takže mnich, dokud nemá 5 pravidel, tak nemůže být ani sám. Je teda na to výjimka, pokud by jako chtěl jako intenzivně meditovat, tak může být sám. Ale to se většinou nepoužívá a bere se to jako, že opravdu mnich by měl být 5 let se svým učitelem, u svýho učitele. A jakmile přijde někam jinam, kde je jiný učitel, no tak si toho učitele vezme za svýho učitele. On to nebude jako jeho, tak to se dneska učím spoustu zajímavých českých slov. Lékař, školitel, školící lékař. Ale prej, že říkáme preceptor taky, lektor, instruktor. No to je prej v řidiči. V řidič, a nevím, co to je, řidičská věda, nebo co bychom to řekli, ve slovníku píšou řidič, tečka. A u toho tutor, instruktor, lektor, preceptor, domácí učitel, nebo učitel. Aha, tak bychom asi řekli učitel, ale to už zase ten rozdíl. Preceptor je anglické slovo, který používáme, aby jsme vysvětlili, že ten člověk ordinoval toho konkrétního mnicha. Tak schválně vám řeknu, jak přesně to překládají z jazyka pál do barmštiny. To je taková legrace. Když se snažím něco přeložit přesně do češtiny, tak to hledám v pálibarmském slovníku
potom v barmsko-anglickém slovníku a potom v anglicko-českém slovníku. Tak v jazyce Páli tomu říkáme upadžhája. Tak schválně. No, tady je hrozně dlouhý vysvětlení v tom slovníku a toto je zestručněný slovník. Aha. No, doslova to znamená učitel, který dává pozor a učí. Který ne. Je to učitel, který dokáže kontrolovat a učit. Který dokáže dávat pozor a učit. Pozor na toho žáka, tady v tom smyslu. Sapiencia. Přítel, který je na blízku, pozoruje a neustále si dává pozor. Takže jsem hledal, jsem nenašel. Instruktor. Budeme z toho muset udělat instruktora zatím a pak třeba něco myslíme později. Ale prý, že český slovo preceptor taky existuje. Tutor. No, takže instruktor. Takže instruktor je to učitel, u kterého ten mnich ordinuje. To je někdo a to se bere, ten se bere za mamku. Ten student, když ordinuje za mnicha, tak má toho svého učitele za mamku, protože že ten instruktor toho studenta jaksi jakože porodil, že jo, v tom smyslu, že z něj udělal jako toho mnicha. Rozhodně to není tak takový utrpení jako u toho pravýho rození, ale tam jde spíš o ten přístup, jaký má mít ten student k tomu svému učiteli. Takže ten student k tomu svému učiteli má obrovskou úctu, protože v buddhismu jsem vysvětloval, že děti mají mít k rodičům takovou úctu, jako mají k Bohu stvořiteli, jako mají v jiných náboženstvích lidí k Bohu stvořiteli. Proto Buddha vysvětlil, že rodiče jsou naši bohové stvořitelé. A mít úctu k Bohu stvořiteli, možná jste někdy slyšeli o Abrahamovi a Izákovi, když Bůh řekl Abrahamovi, tak ty mi teďka tedy zabiješ Izáka, mám na něj chuť, tak když ten Abraham, tak ten Abraham prostě vzal toho Izáka a pozval ho na obětování telátka, Izák se ptá, a kde je to telátko? Až teda na poslední chvíli. Ježíš, to je jako byl svázený ten Izák a Abraham už to jako stál s tím, že ho jako podřízne. Tak šel anděl a zastavil ho. Tak to je, jakým způsobem máme mít úctu k Bohu, ke svým rodičům. Když nám bohové řeknou, zabiješ tyhle svý dítě, tak musíme na to být připravený. Ne v souladu, samozřejmě ne v dhamě, že jo, takže to bychom samozřejmě řekli, neblázněte, přece nebudu zabíjet, ale chci jako poukázat na to, že co nám rodiče řeknou, tak tomu musíme mít úctu a musíme se snažit
jim takzvaně jako přinášet jim oběti a dary a mít je v obrovské úctě. Když se ale člověk stane mnichem nebo mniškou, tak se to obrací, protože následuje vyšší etický život a tím pádem rodiče právě by měli uctívat pak toho svého synka nebo dceru. No a takže ten student teda má obrovskou úctu k tomu preceptorovi, k tomu instruktorovi a tudíž kamkoliv on přijde, tak přestože tam může mít jako toho svého učitele nějakého nového, když ten preceptor se tam jakýmkoliv způsobem se tam objeví, tak i hned se to učitelství tohle z toho studenta, se ten učitel jako ta, řekněme, hodnost nebo ten status toho učitele, toho mnicha, kterého si ten student vybral, tak se ihned přesune, přehoupne na toho instruktora, který zrovna navštívil ten klášter. Takže ten student pak ihned zase následuje toho svého instruktora a nikoliv toho nového, který ho si učil v tom klášteře. Mniši mají až 3 dny na to, aby si našli učitele v klášteře, kam si dostavili. Pokud cestují z místa na místo, tak to nevadí, že jo, tak jo, dobře, tak tady jej dá ten mnich sán a peníze. No tak to je rychle. Takže rychle se jde do jiného kláštera, jej dá ten mnich, který dá večer, kuře se jich, jej dá. A takhle, jak oni jako pozorují, co ten mnich dělá, jakým způsobem ten mnich dodržuje ty pravidla, tak se rozhodne, jestli si ho nechá být učitelem nebo ne. A pokud by si ho čistě náhodou nechal mít, měl za učitele, přestože ten mnich porušuje pravidla, no tak ten mnich má přestupek, přestože vůbec nic neporušil. Takže mniši nikdy nesmí mít učitele, který porušuje pravidla. Takže porušovat pravidla je strašný problém. Prostě je úplně hrozný, strašný problém. Protože jakmile vy pak máte komunitu, která je jako tvořená těmhle s těma mnichama, který porušují pravidla, no tak i ty žáci, že jo, mají tu úctu k těm svým učitelům, jako k těm svým maminkám, nebo jako k těm svým bohům, stvořitelům a už je strašně těžký s ním prostě cokoliv dělat. Ale samozřejmě je to i naopak, jo, že pokud je komunita žáků, který mají učitele, který dodržují všechny pravidla, tak tam je to docela fajn. Tak tam je to zase krásný. Takže mám takhle mezi mnichama 2 takové hlavní komunity. Z nichž ta druhá, kde ty mniši nedodržují ty pravidla, se vyvinula později. Takže já když jsem pak v Barmě, teďka se to o mě napsalo i na Wikipedii, když jsem v Barmě učil, že mniši nemají sahat na peníze, že to je špatný, tak mi mniši, co zbožňují peníze, tak mi psali, že rozdělují sanghu. Tak já jsem řekl, ne, právě že naopak, já dám dohromady. Protože vy, co sáháte na peníze, jste ji rozdělili, ne? A já tím, že vás učím, abyste nesáhli na peníze, tak ji dávám zpátky dohromady. A na to už neměli co říct. Takže jsem vysvětlil, že oni rozdělují sanghu a oni mě za to udali na u mnišského soudu, že jako jsem je našknul z toho rozdělování sanghy, což oni tedy naškli v první řadě, tak mimochodem. Takže jsem vysvětlil u mnišského soudu ne, že přece ty mniši, co rozdělují sanghu, tak jsou právě ty, co sáhají na peníze, co nedržují ty pravidla, že jo. Protože na počátku byla sangha, to by znamená společenství mnichů, který dodržují úplně všechny pravidla. Dokonce prvních 20 let žádný mnich neporušil žádný pravidla. Mně teda žádný neexistovali, ale žádný mnich neporušil žádný pravidla. A až teprve po těch 20 letech, když jeden mnich měl pohlavní styk se svojí bývalou manželkou, tak Buddha rozhodl první pravidlo. A od toho se to začalo všechno ještě dolů. Ale Buddha vysvětlil, že kdyby ty pravidla neučil, tak by to bylo ještě. Takže jsem právě vysvětlil, ne, hele,
Právě, že já se snažím tu sanku dát dohromady, mniši, co to porušují, ji rozdělujou. Jestli jsem vyhrál a dostal jsem rozkázáno, abych učil mnišský pravidla. Městským soudem. No, takže teda ordinační haly. Ordinační haly jsou nesmírně důležitý kvůli tomu, aby bylo jasný, kdo je mnich a kdo není mnich. Ordinační hala opět je hrozně složitý téma, neznám ho. Teďka, co vám budu říkat, tak je, co znám, ale pamatujte na to, že to neznám. Takže sejdeme do neuvěřitelných obrovských detailů, ale pořád to neznám. Snažím se poukázat na to, že to téma je obrovský a znát ho vyžaduje specialisty. A já tím specialistou nejsem specialistou na sílu. Takže my, kdybychom tady měli ordinaci v České republice, tak my máme totiž různý druhy těch ordinačních hal, tak já bych vybral tu ordinační halu, na kterou není třeba být specialista. Ale na tu ordinační halu je třeba opravdu velice chytrých, trpělivých a možná štědrých, to nevím, dárců, že jinak to neprojde. Takže to je další problém. Ale pak je aspoň možný ordinovat jich. Takže já to vysvětlím, jak to máme. Ordinační hala. Za Budhovy doby ordinační hala mohla mít i několik desítek kilometrů čtvereční. Takovou ordinační halu dneska už neuvidíte. Neexistuje. A to kvůli těm pravidlům, které vznikly později. Tak ze začátku ordinační hala, který říkáme v jazyce Páli Sima, nikoli Sima, jako některý se snaží říkat, ne, to Sima. A Sima asi vzniklo z toho, že slyšeli na Sílance Simawa a z toho Simawa odstranili to wa a zbyl jim Sima. Tak to je špatně, to Sima. A Sima je doslova hala. Takže pokud má nějakou halu, kde se lidi setkávají, tak se mu říká Sima. Ale když my říkáme v nepálijském jazyce Sima, takže v angličtině, v barmštině, v sinháštině, v češtině, tak vždycky máme na mysli pouze ordinační halu. V jazyce Páli ale slovo Sima znamená jakákoliv hala. Jakýkoliv místo, kde se lidi setkávají. No a Sima je různý druhů. Za Budhovy doby Sima je místo, jakožto ordinační hala, který vy si vyznačíte, musí být vyznačen. A oni ho vyznačovali buď kameny, nebo stromy, nebo řekami. A takže ta hala, nebo to místo, kde teda jako mniši se setkávají, tak byla označena přírodními předměty. Ale ty přírodní předměty se můžou přesouvat. A to byl pak problém, který vznikl na Sinance. A protože že máte nějaký balvan, že jo, no, ale vy ten balvan můžete pořád přesunout. A ty pravidla neříkají, jak má ten kámen být velký. Takže třeba dneska ty kameny, které se pořád používají, ale je tam spousta do toho ještě dalších záležitostí, než jenom určovat kameny, tak ty kameny dneska jsou asi takhle velký. To je fakt maličkatý. Ale jsou jako upevněný v zemi speciálním způsobem. Takže to máte, máte 8 kamenů, a takže máte kamen na severu, kamen na jihu, kamen na východě, na západě, na severo, východě, na jiho východě, na severozápadě, na jihozápadě. Je 8 kamenů. A tam musí být takhle jako těch 8 kamenů. A teďka ty mniši se sejdou mezi těma kamenama. Většinou tam už je teda jako postavená nějaká budova, ale nemusí tam být, tam jde o ty kameny. Ale většinou je tam, že jo, postavená budova, aby ty mniši, když se ordinují, se mohli ordinovat, i když třeba prší a tak. Tak oni ty mniši, když se inaugurate, tak s takovýma těžkostma jsem se naučil to anglické slovo a teď jsem zapomněl to české slovo. Uvést do úřadu, slavnostně otevřít.
Tak slavnostně, tak když chtějí prostě slavnostně otevřít ordinační halu mniši, tak se tam nejdřív musí všichni setkat. A musí tu halu, musí určit ty kameny. A takže máte mnicha uvnitř a mnicha venku. A mnich uvnitř říká, kde je kámen na severu? A ten mnich venku říká, tady je kámen na severu. A pak mnich uvnitř říká, kde je kámen na severovýchodě? A ten mnich venku říká, tady je kámen na severovýchodě. A takhle postupným způsobem ty mniši jakože se rozhodnou, kde je ten kámen, ano, tadyhle je ten kámen na všech těch 8 kamenů. Ono se to s těma kamenama dělá s nás, že ostromy jsou náročnější a když spadnou například a řeky, že jo, taky jsou náročnější. Proč jsou náročnější, to nevím, ale z nějakého důvodu se řeky nepoužívají. No, ale proč vlastně to musí být takhle, proč ty haly dneska jsou takovýhle maličkatý, že mají třeba 4x4 metrů, nebo 5x5 metrů, nebo 10x10 metrů, nebo 20x20 metrů, ale nemají víc než prostě jako jedna budova a častokrát je to relativně malá budova. Relativně v porovnání s jinýma městskýma budovama, které jsou obrovský. Takže tohle jsou relativně malé budovy, mají, no, já bych řekl, že tak v průměru Sýma v Barmě má tak, no, tak možná 10x10 metrů, 7x7 metrů, asi tak. Ale může být i malička, tak jako stačí, aby se tam vešlo, 6 mnichů. 10 mnichů, 11 mnichů by se tam mělo vejít. Teď už si to nevzpomínám, ale myslím si, že by se tam mělo vejít minimálně 11 mnichů. Protože sice potřebujete minimálně 6 mnichů na ordinaci, ale v severní Indii potřebujete minimálně 11. Tak a teď si nejsem jistý, ale myslím si, že by potřebovalo se tam vejít jako 11 mnichů, namačkaný v pořádku. Oni ty mniši stejně musí být na sobě namačkaný, když se ordinuje. Že jako nesmí být dál než dosah jako ruky. Což je teda složitý vysvětlovat vzdálenost dosahu ruky, protože to je totiž 52 palců, ale řekněme, jako na dosah ruky by měly být prostě jeden z druhých. Jakmile jsou dál, tak už to neplatí, tak prostě už jich tam jsou jenom 3. Že ty mniši, který jsou u sebe, takhle jako namačkaný, tak ty platí jako, že jsou jako spolu. Jakmile je někdo jako mimo ně, tak už to nejde. Protože, já nevím, jestli mám jako zakázat do všech těch maličkatek detailíčků. Ne, tak nebudu. Eto. Ale tohle se teda přeskočím. Ta síma, ty kameny, tak musí být rozdělený od ostatního světa. A to znamená, musí být rozdělený vodou a věří se, že i elektřinou. Jenomže za budovy doby neměli elektřinu, takže to je složitější. A dneska nejpřísnější mniši, jen tak mimochodem, který jsou mýma učitelama, tak ty musí taky rozdělovat elektřinu. Takže vy máte sýmu, jo, nějakou prostě budovu. Představte si sýmu jako normálně nějakou budovu, spíš jako halu, většinou jednopatrovou, nebo máte jako jednopodlažní, nebo dvoupodlažní. A to je prostě jako místo, budova, jo, nějaká podlaha, 4 stěny, střecha. No a teďka ta budova musí být oddělená od ostatního světa vodou a elektřinou, ale zároveň v té budově je záchod a jsou tam světla. Tak jak to uděláte? No, tak samozřejmě vypnete, zapnete, že jo? Takže v Barmě Sýmy mají okolo sebe žlab, máte budovu, okolo budovy jsou ty kameny, které jsou krásné, jako to jsou nádherný, jako špičatý, takovýhle hezký, krásný, jako kameny v zemi, které vyčnívají ze země možná nějakých 20 cm, 30 cm ze země a jsou nádherný, to je krásný, prostě bílý, prostě vypadá to opravdu jako umění. No a teda musíte dávat pozor, abyste o ně nezakopli, že se to krástávalo, že to nechci nějakou jsem o to zakopnul, ale zatím jsem teda žádný neokopnul, tak jako je to pohled. No a tyhle ty kameny jako určujou, že jo, tu oblast, tý Sýmy. No a za těma kamenama je
že ty kameny jsou okolo té budovy, takže tam mezi těma kamenama a tou budovou je nějaký místo a to většinou je nějaký jako vydlážděný, nějaký ten, jak bychom to asi tomu řekli, prostě nějaký ten jako prostor, hezký, příjemný prostor okolo té budovy. Může být i malička to větší, nemusí být zase tak velký. Malička to větší, opět mluvíme o řádu 7 metrů čtverečních, 10 metrů čtverečních, něco takového. Takže máte takhle budovu a třeba před ní máte ještě takový jako krásný vchod nebo okolo ní a to jsou, je to moc, moc hezký. Kdybych vám ukázal fotky, ale myslím si, že to dneska asi není třeba. No a potom teda okolo těch kamenů tak je žlábek. Tak jde okolo žlábek a ten žlábek teda jako se musí, že jo, čistit každý den a ten žlábek určuje přesně, že tohleto je ta hranice, jo, kterou nikdo nesmí přejít. A nikdo tady mluvíme o mniších. Protože když se ordinují mniši, tak při té ordinaci, tak nesmí žádný mnich vyrušit. Pokud nějaký mnich, řekněme, že máme takové jako těch šest mnichů, no a teďka najednou k tomu přijde jako další mnich, tak on to vyrušil. Takže pokud on to naruší při té ordinaci, tak ta ordinace je neplatná. Takže musí být jasně daný, kde je ta hranice té síly, aby ty mniši věděli, kterou tu hranici nemají jako překročit, že jo? Aby věděli, že to nenarušili. No a při té ordinaci může být třeba někdo ještě další, který kontroluje, aby skutečně tu hranici nikdo nepřekročil při té ordinaci. Zároveň před ordinací se vypne voda, takže tam jako ten přívod té vody do té sýmy, jo, do toho záchoda, do toho umyvadla, tak je tam nějaká jako páčka v barmě a tu páčku jako takhle vypnete a takže tam voda jako nemůže vlíct do té sýmy. No a taky elektřina, takže tam je další páčka, kterou se vypne nebo se to odpojí, prostě elektřina, takže síma je odpojená elektricky, vodovodně a lidsky. A takže teď konečně mají nižší čas a klid ordinovat nové mnichy. Ale představte si to, jo, v tom horku prostě totální pařák. A teďka máte nad sebou třeba 10 prostě větráků. Sorry. Odpojil elektřinu. Teď je ordinace. Když není ta ordinace, tak se dá totiž ta síma používat pro cokoliv. Pro klanění se Budhy. Častokrát tam je veliká, krásná, obrovská socha Budhy v ordinační hale. A jsou tam krásné květiny, dělají se tam různý rituály, jako když se darují květiny Budhovi, voda, vůně, dokonce i jídlo se daruje Budhovi, který teda pak Budha jakože odmítne a takže ho pak můžou mít ty lajci, kteří to jídlo darovali a ty mniši. No a takže to se tam všechno dá dělat. Dokonce se dá ve síně spát. Síně častokrát spí mniši, úplně v pořádku. To jako není žádný problém. Takže síma je multi-purpose building, což bychom česky zase řekli já. Víceúčelová, mnohoúčelová budova. No a takže v této símě teda jako se dá ordinovat, ale jak říkám, musí se zajistit, aby tu hranici nikdo jako nepřekročil a mniši hlavně. Laici můžou být dokonce v té símě při ordinaci, ale musí být dál, než je ten dosah té ruky. Takže tím pádem jako ty lidi jsou dál mimo ty mniši. Takže se jako můžou koukat na ty mnichy a mít jako radost. Jo, podívejte se, náš synek teďka se stal naším mnichem, prvnáci s toho mají obrovskou radost, synáci tak. Takže oni to chtějí vidět, mají z toho obrovskou radost, jo, tadyhle teď už se stává mnichem, aha, oni sice jako nerozumí a neslyší, co se tam děje, že jsou daleko, častokrát ty sýmy jsou veliký, opravdu jako 10x10 metrů, možná i víc,
Takže ty lajci, že jo, sedí někde úplně vzadu, někde v rohu, a ty mniši jsou tamhle vepředu, že jo, ty budovy sochy, takže jsou od sebe relativně daleko. No a takže to je takhle ordinační hala. To je základní ordinační hala, kterou uvidíte v Barmě. Aby se udělala ordinační hala v místech, kde už je buddhismus dlouho, tak k tomu přichází další problém. Že totiž ordinační hala, když se jednou udělá, tak tam je navždycky. Pokud se nezruší. A zrušit ordinační halu, to je zajímavé. Abyste zrušili ordinační halu, tak vy musíte vzít celý ten prostor té ordinační haly, jo, mezi těma kamenama, nebo čímkoliv jste to vyhranili, ale budou to, jestli si dobře pamatuju, tak to jsou jenom kameny, stromy a řeky. Nespomínám se o něčem jiným. Takže třeba cihly to být nemůžou, jo, pozor na to, to je hrozně důležité. No a teďka pokud vy to chcete zrušit, tak vy to nemůžete jako přijít mezi ty kameny a říct, tak my teda jako tady rušíme ordinační halu. Ne, to by vůbec neplatilo. Ten prostor se musí vyznačit tabulkou, takže je tam takhle tabulka a každá ta buňka v té tabulce nesmí být větší, jak asi myslím, že metr čtvereční. A teďka jeden z nich si sedne do dřepu v tom jednom metru čtverečním, v té tabulce, to se má jako nakreslí jako bílou křídou nebo něčím, sedne si tam do toho čtverečku a začne recitovat to recitování, které já neznám, kterým se zruší ta síma. Ale on zruší tu símu jenom na tom jednom metru čtverečním. Takže musí pak na ten další metr čtvereční a zase to odrecituje. A další metr čtvereční a zase to odrecituje. Představte si, že máte símu, která je 20 metrů čtvereční. Takže to je obrovský festival, to je obrovská událost. Jo? Jako zrušit símu. Proč se ruší síma? No ona se neruší, protože by tam jako nějaká byla. Ona se ruší z toho, že je obava, že tam nějaká bývala. Takže vy, než postavíte novou símu, tak vy potřebujete přijít na to místo a když chcete postavit novou símu, tak potřebujete přijít na to místo, vyznačíte to místo, ten prostor, kde chcete tu símu dělat, rozdělíte ho takhle jako na ty buňky a necháte tam mnichy, třeba i 10 mnichů, jo, aby najednou spolu šli prostě od toho jednoho metru do dalšího metru a postupně se ujistili, že tam opravdu žádná síma teďka není a tudíž se tam může postavit nová. Proč by prostě jako tam neudělali novou s tím, že tam bývala tři předchozí? No protože neví, kde jsou ty hranice té předchozí símy, ne. Takže oni musí zrušit tuhle tu símu, aby měli jistotu, že ty hranice, které oni si určí, jsou opravdu těma hranicemi. Už začínáte postupně chápat, proč to nechápu. A když ta síma je teda hotová, tak pak je to v pořádku. Nejtěžší je právě jako skutečně ustanovit tu símu, prostě udělat tu símu. Jakmile pak už je ta síma hotová, tak už je to dosti dobrý. Pak už je to v klidu. Takže mniši pak se můžou ordinovat třeba 10x denně. Já jsem byl 5 let v klášteře, kdy skoro každý den se ordinovali nějaký mniši. Oni to častokrát byli mniši jako dočasně. Takže ty mniši třeba ordinovali na týden nebo na měsíc, jo? Ale ordinovali se prostě skoro každý den, minimálně každý týden jednou, myslím, že byla ordinace někdy jeden, někdy dva mniši. Pak na speciální dny se ordinovalo mnohem víc mnichů, takže se ordinovalo třeba 20 mnichů, 50 mnichů. Když jsem byl přítomný na mnoha a mnoha a mnoha ordinacích. A sám jsem byl, nemohl jsem být, že jo, instruktorem, ale mohl jsem být, asi budeme teda říkat učitel a instruktor, budeme zatím rozlišovat. Učitel je instruktor, který není instruktorem. Takže to je, vlastně my máme jako instruktora a učitele. Takže máme dva druhy učitele. Instruktor to je ten, který je tou mamkou, jo? Který je zodpovědný za to, že tenhle ten mnich se opravdu stal mnichem.
Ale pak je ještě učitel, který tomu mnichovi radí, pomáhá, jo, který je tam a podporuje toho instruktora. Takže ten učitel, kdokoliv může být učitelem, a musí mít teda, no, nemusí mít, vypadá to, že nemusí mít více jak 10 let mistrí, protože já jsem byl sám instruktorem už, myslím, že rok nebo dva, potom, co jsem se stal mnichem, takže to jsem rozhodně 10 let neměl mistrí. Ale aby někdo mohl být právě tím preceptorem, tím ordinačním učitelem, tak musí mít minimálně 10 let mistrí. Což třeba v mém případě teďka už mám, takže já bych mohl být. Ale já nemůžu sám to udělat. Já musím mít ještě 4 mnichy k tomu, abych mohl někoho ordinovat. Což pro mě třeba tady není problém. To já bych si zavolal svý kamarády z Itálie a z Německa a tak podobně. Ale musí mít ten mnich, další 4 mnichy, musí to být minimálně 5 mnichů, pokud je to mimo severní Indii, kde je potřeba 10 mnichů, aby šlo ordinovat. Tak, teď jsem teda vysvětlil, jak je to hrozně náročný a těžký a složitý udělat sýmu. A teďka vám vysvětlím, jak to všechno obejít. Takže je možný to obejít a mniši to zbožňují, protože tím, jak je takovej hrozně moc detailů ohledně té sýmy, tak samozřejmě mniši vždycky mají trošičku pochybnost, co kdyby ta sýma, kde já jsem se stal mnichem, nebyla pravá. Tu pochybnost mít můžou a proto v Barmě, kde pořád něco pochybujou, tak v Barmě mniši mají takzvaný přídavné cvičení. To je doslova, jak to překládám. Teika je z pali slova sikha a znamená to cvičení nebo trénink. Ta znamená extra, navíc. Takže to je navíc cvičení. Ale tady v tom případě teika taky znamená právě ten tu hodnost. No a co se to teda děje v Barmě? V Barmě mniši, hlavně teda ty, co jsou slavní a jako podporovaný, tak oni mají tadyhle ten přídavný trénink, což znamená, co se vůbec netýká žádného tréninku, znamená to, že prostě jsou ordinovaný znova. Takže ten mnich ordinoval třeba před 5 lety, ale teďka dárci se rozhodli, že ho chtějí ordinovat znova. On je pořád mnichem. Ta ordinace mu nijak nesníží nebo nezvýší tu jeho hodnost, jo, ty jeho roky mnichství. Nic. Ale tím, že je ordinovaný v jiném klášteře, anebo v tom samém, protože ono je možné udělat chybu i v té správně udělané síně, tak on je ordinovaný znova s tím, že kdyby čistě náhodou z nějakého důvodu ta předchozí ordinace nebyla správně, určitě tahle další je správně. Takže kdyby čistě náhodou nebyl mnichem doteď, určitě alespoň doteď je mnichem. Takže to je v Barmě, to nikde jinde se nedozvíme. Nebo v Thajsku, já o Thajsku nic moc nevím, ale na Srilance to neexistuje. Takže v Barmě to je takhle speciální, že můžou jako znova jako přiordinovat. No a proto mniši, když jsou ordinovaní v těchhle těch, jako řekněme, obyčejných sýmách, tak mají tu obavu, jestli náhodou ta sýma neměla nějakou chybu. Jestli čistě náhodou třeba nějaký klacíček, protože to byl problém, nějaký klacíček nespadnul ze stromu a neležel přes ten žlábek. Protože to by totiž klacíček, který byl venku mimo tu hranici, tak se teďka dostal do té hranice. No a to znamená, že se to porušilo, že se ta ordinace narušila a tím pádem ta ordinace není platná, takže ten mnich, co ordinoval před 20 lety, není mnichem. To samé se může stát, to samé se jednou stalo, ale to vám vysvětlím s ohledem na tu sýmu, která jako obchází ty pravidla. Ona sice jako obchází ty pravidla, ale pořád je třeba dodržovat ty pravidla. Takže
Jak se to dělá? Je potřeba, aby ty mniši teda jako byly oddělený od toho vnějšího jako světa, aby ta ordinace skutečně byla v klidu a nikdo ji nerušil. Takže co se dá udělat je, že se udělá na vodě. A to je nejoblíbenější ordinace všech mnichů, prostě všech přísných mnichů na svém světě. Ordinace na loďce. Prostě ráj. To, když mnich má možnost ordinovat na vodě, tak to je pro něj jako taková, to je prostě požehnání. To je pro mnicha jako největší požehnání, co si dovedete představit, je dát mu tu možnost ordinovat na loďce. Ale pozor, ordinovat na loďce je opět v rámci spousty pravidel. A já se tady pokusím nastínit nějaký, na který se vzpomínu a o kterých vím, ale určitě budou další, o kterých nevím. A samozřejmě, protože je to spousta pravidel, tak přirozeně je mniši neznají a přirozeně je porušujou a přirozeně je problém. Takže to se takhle stalo na Srí Lance, že udělali, vy totiž nemusíte mít loďku, vy můžete totiž, musí to být přirozený jezero. Nemůže to být udělané jezero udělané lidma. Pokud to jezero udělali lidi, tak už se to nebere za vodu. A už je to problém. Takže to si máš pak neplatí. Musí to být jezero, nebo řeka, nebo rybníček, který tam vzniknul přírodně. Co znamená přírodně? Že ho neudělali lidi. Pokud už tam předtím byl a lidi ho trošku upravili, tak to je v pohodě. Ale pokud tam vůbec nebyl a lidi to tam jako vykutali a nechali tam zavíst vodu, tak to už je problém. To už vůbec prostě neplatí, jakož to voda pro ordinaci. No a teďka se podíváme na to, jak to funguje. Vy totiž nějakým způsobem se musíte dostat na to místo, na tu platformu, kterou vy máte na té vodě. A samozřejmě, protože mniši tak hrozně moc zbožňují tu ordinaci na vodě, tak je úplně božský, když něco takového máte v klášteře napevno. No ale je problém. Protože pokud vy máte k tomu most, no tak ten most vám to spojil s tou pevninou, že jo? Takže to neplatí. No a jednou se stalo na Srí Lance, že takhle si udělal jako to napevno a oni jakože to je buddhismus, jsou tady naše, jako buddhismus to je skvělý a dali tam provázek. A takže ta platforma byla skutečně oddělaná od té pevniny, jakožto tou platformou, ale z té platformy evidentně byly tam nějaký maličkatý sloupy nebo nějakým způsobem, byl zaháknutý provázek mezi tou platformou a tou pevninou, na kterým byly buddhistické vlaječky, jestli jste je někdy viděli, jsou takový hezky pětibarevní. No a to si uvědomili asi po 5 letech. Takže všichni ty mniši, co byli ordinovaní za těch 5 let v tom klášteře, tak byli označeni za nemnichy, to jsou vlastně ajci, takže musí ordinovat znovu. Ale jako pro mě, který jakože pochází z barmské tradice, tak já si hrozně rád dělám právě legraci ze srílanské tradice a z toho pohledu té barmy prostě se nás prostě neznají, neumí, prostě oni se na to hrajou a neznají to prostě. A takže my jakožto mniši, co pochází jako z té barmské tradice, jsme strašně kritický o Srí Lance, tak se na to prosím, zkuste to nějak jako vytrpět, že to bude ode mě pořád znova a znova. To je prostě, jak jsem se to naučil v té barmě. Protože pro barmánce, kdokoliv není barmský mnich, tak prostě nerozumí vinaje. A já z pohledu barmských mnichů taky nerozumím vinaje. Ne proto, že bych jí nerozuměl, ale protože nejsem barmský mnich. Takže jsem chtěl právě jako okomentovat, že u synhálců mě to nepřekvapuje. No a takže takhle vidíme, že tam jsou maličkosti, že na té vodě, pokud tam je jakýkoliv spojení s tou pevninou, tak už to neplatí a je to hrozně potřeba.
Proto mniši mají ještě radši, než když je to jako něco napevno, jo, ta ordinační hala, tak mají radši, když je to na té loďce. Takže když se vezme loďka, na kterou se vejde alespoň, řekněme, těch 11 smíchů, takže nějaká, řekněme, větší loďka, oni se tam nemusí vejít, jakože oni jsou takhle jako skupiny, jako do šířky, oni tam můžou být klidně i v řadě, úplně v klidu. Hlavní je ale, aby byli u sebe, že jo, míň jak, nebo maximálně ten, na ten dosah té ruky. No a vyjedou s loďkou a je to, odrecitují si tam, co tam mají odrecitovat, že jo, tam je spousta recitování a za 20 minut máme novýho mnicha. Ordinace na vodě je nejkrásnější, nejpříjemnější a všem se líbí nejvíc. Takže o to nám jde a snažíme se tohleto zařídit nejenom mimo barmu, ale právě i v barmě, když je tato příležitost, tak je to božská věc. No a když by my jsme ordinovali tady v České republice, tak ideálně právě by jsme ordinovali na loďce. Ale já jsem zatím nenašel žádnou příležitost, kde by bylo vůbec možné si v České republice půjčit loďku a vyjet na nějaký přírodní jezero nebo přírodní rybník, nebo přírodní vodu, přírodní řeku teda, kde bychom mohli jako naskládat 11 smíchů nějakým způsobem, aby tam jako mohli být jako spokojení. Na těch třeba půl hodiny, což je ten čas, který ta ordinace trvá. A kdyby to by byla možnost, jako si někde jako na, řekne, půjčit, jo, loďku, že tam nesmí být lajci, to je ten problém. Takže půjčit si loďku, anebo by to mohla být třeba jachta, nebo nějaká jako větší loď, s tím, že by byla teda větší. Takže tam by se, že jo, vešly i těch 11 míchů, i ty lajci, který by byly dál než ten dosah té ruky od těch míchů. Takže to by taky šlo. To by taky bylo fajn. Ale zatím jsem nic takového nenašel. My to hledáme, protože bychom chtěli udělat nějaký jiný setkání s jinými náboženskými představiteli pro povídání si o tom, jak udělat mír mezi náboženstvími na celém světě. Ale zatím to nebylo úspěšné. Takže jsme to nenašli. Kdybyste někdo věděli, kdyby vás něco napadlo, nebo kdybyste znali někoho, kdo by to věděl, tak to by moc pomohlo, protože tohle by nám umožnilo, tohle by nám asi vyřešilo poslední problém ordinování, co tady teďka mám. Jo? Najít prostě loďku, ve který bychom mohli naordinovat na řece, nebo na jezírce, nebo na rybníku. Opět je třeba se ujistit, že ta řeka, rybník nebo jezírko, že vznikly přirozeně, to je hrozně důležitý. Jakmile je to na loďce, tak už jsme docela spokojení, hlavně tu loďku nespojovat s žádnýma provázkama s pevninou a máme vyřešení, jsme spokojení. Jako myslím si, že to je fakt asi nejlepší, pokud ona totiž, když se dělá ta sima, tak když ta síma se určuje, ta obyčejná v budově, tak je to tak složitý, že to my si nedovedeme jako tady v tom prostředí představit, protože víte, co se dělá. Když se ta síma jako ustanovuje, takže když se určují ty kameny, no tak ta síma už totiž je, přestože se zrušila, pořád je jiný druh símy a tej se říká vesnická síma. Vesnická síma je, když je to neurčený. Takže vy přijdete prostě do nějakého toho prostředí mezi těma kamenama a teďka jakože určíte ty kameny, ale vy v té době už se nacházíte v símě. A to je síma, která je ohraničená králem, nebo řekněme vládou, jakožto administrativní oblast, tedy vesnice nebo město. Nejmenší administrativní oblast je v pořádku, takže třeba okres je v pohodě, nemusíme brát jako celé město. Za chvíli pochopíte, proč je hrozně důležité, aby to bylo co nejmenší. Takže máte třeba takhle vesnici nebo malou prostě oblast, jo, v tom městě a to je ta síma. A v té době, co se ta síma určuje, co se ustanovuje, tak nesmí za žádných okolností žádnej mnich přejít tu hranici mezi mimo
a uvnitř. Týhletý oblasti, tý vesnice nebo toho okresu. Ale okres asi říkám slovo, který je špatně. Já chci říct jako čtvrť. Jo, to je slovo, který chci říct. Čtvrť. Čtvrť ve městě, vesnička nebo vesnička. A v Barně, když se ustanovuje takhle právě Sima, tak v tu dobu, tak se ustanovuje v noci. Ve 12 hodin nebo v 11 hodin. Protože to je, že malá šance, že by to někdo jako překračoval. Niši jen tak mimochodem by v ideálním případě neměli cestovat v noci, ale dneska kvůli tomu, že jsou noční autobusy a hodně a mají obrovské výhody a tak podobně a tak podobně, niši stejně cestují v noci. A v Barně spousta mnichů mají auto a řídí auto. Což sice je špatně, ale oni pokud tím autem přejedou tu hranici, no tak už ta Sima není pravá. Takže to už nás jako nezajímá, jestli to dodržují pravidla nebo ne. Nás zajímá, aby nepřekročili tu hranici. Takže co se děje, když se ustanovuje Sima, kterou častokrát, která se vždycky musí ustanovat na základě vládního, jako vládního potvrzení v Barmě a na Srinace, protože pak máš tu podporu, protože tam je, že jo, administrativně a zároveň si můžou pak ty mější půjčit policajty, nebo lajci, že jo, který to darují, si můžou půjčit policajty a ty policajty poskládají právě, jak se řekne, určí jim prostě kde stát, že jo, na těch hranicích té vesnice nebo té čtvrti, aby ty hranice nikdo nemohl překročit. Tady se jedná o mnichy, jo, jako lajci by nebyl problém, ale mniši je nesmí překročit. Takže tam jsou prostě takhle jako policajti na těch hranicích a nikdo nesmí tu hranici prostě překročit, než se to ustanovení té Simy ukončí. Jak říkám, to trvá tak 30 minut. To ustanovení té Simy jako takový taky trvá tak 30 minut. Ordinace taky trvá tak 30 minut. Jo, taková ta, jako ta hlavní část, která je nejdůležitější. Že to není zase takový peklo, ale ujistit se na 100%, že prostě těch 30 minut tam nikdo nevejde, je poměrně náročný. A dovedete si to představit tady u nás. Ale tady je výhoda, že ten mnich prostě tady není, jo, který by to překročil tu hranici. Takže to je zase jedna dobrá věc. A mniši v Barmě věří, no v České republice přece nikdo, žádný klášter nikdy nebyl. Takže se ani tady není potřeba rušit Sím. Protože nikdo nevěří, že by tady Sima byla v minulosti. Takže tady bychom byli jako docela osvobozeni, že v té České republice je spousta výhod. Nevýhoda je v tom, že sehnat pět mnichů dohromady je trošku náročnější, což třeba v Barmě ten problém není. V Barmě byste měli třeba 200 mnichů, pokud byste chtěli najednou, jo? Ale zase už si nejste jistý, jestli tam ta Sima byla nebo ne. No, tak to je takhle k Sima. Takže to jste se dneska dozvěděli zajímavý detaily. A znovu připomínám, nerozumím Sima. Jo? Pokud my bychom tady ordinovali nějakého mnicha, tak já bych musel nejradši bych jako si vždycky pozval nějakého toho barmského mnicha, aby přišel a učil to, protože já pokud tady nebudu mít barmského mnicha a já ustanovím ordinační halu, i kdyby to bylo na řece, tak stejně ty barmský mniši budou říkat, no mám ten sarna, on ty jiné určitě nerozumí, tak těžko říct, jestli ty jeho žáci jsou vlastně nižší. Žádná legrace. Mí učitelé by samozřejmě se za mě postavili, ale pořád prostě bych tam měl. A i ty mniši, kteří jsou úplně nejslavnější, nejuctívanější, jo, jako nejznámější, stejně ty jejich Simy prostě jako občas mniši přijde a přemýšlí, no těžko říct, jestli to je opravdu správně. Takže vždycky jako jsme takhle držení v takovém tom čeku, v takovém tom jak se řekne česky. Já nevím, jak se to řekl česky, jako v takový jako nejistotě od ostatních, který jako pořád tak jako na nás koukají, na ty mnichy, který jako ordinují mnichy, nebo mnichy, kteří mají na starosti tu Simu. Tak vždycky pak přichází další mniši a přemýšlejí, no, těžko říct, musíme to ještě prověřit. V Barmě máte, to je jenom kdybyste náhodou si všimli,
kdybyste náhodou třeba do Barmy, tak je jich hodně, jako těchhle z těch napevno postavených platform v rybníce, jo, nebo v jezeře, nebo v řece. Je jich tam hodně. Ale máte k ním a máte k ním právě ten most. Takže jak se to dělá, no, tak stejně, jako už jsem předtím vysvětlil, tak máte tam, že jo, padací most. Takže máte tam, že jo, prostě nějakou oblast, která buď není zamostěná, takže ji vždycky musíte překročit, musíte si dát pozor, abyste nespadli do toho jezera, které je častokrát hodně, hodně, hodně dolů, takže byste padali dlouho. A nebo teda je to, že otvírací, takže když je ordinace, tak je třeba to otevřít, tím pádem oddělíte ten most od té síme třeba na metr, úplně v pohodě, jo? A vy ten metr, takže ten metr prostě jako určuje to, že ta síma je samotná a ten most je zvlášť. Takže tam není žádný určení té vzdálenosti. Je úplně v klidu, v pohodě. Tam jde o to, aby se to jako nedotýkalo. Aby to nebylo spojené. No a aby během té ordinace právě se tam nic to jako nepřerušilo za prvý a za druhý nepřekročilo. Pokud to přeruší, třeba ten klacek, jo, který spadne třeba z toho stromu a spadne tam na ten žlábek, no tak to už je pekelný. Jo. To už pak není žádná ordinace. A nebo když teda mnich to překročí a vejde tam, tak to vlastně naruší. Takže on totiž, když ten klacek, co se stane, že to klacek, anebo když jsou to třeba větve stromu, takže to třeba v tom klášteru, kde jsem já byl, tak máte takovou tu símu a okolo ní si vyroste strom. A jejda. Ze začátku je to v pohodě, že ten strom je tam, kde má být a síma je tam, kde má být. V pohodě. Ale on ten strom si dovolí nechat narůst větve. No a ty větve přesáhnou tu hranici, což je špatně. To by nemělo. A takže mniši, který jako jsou přísní, tak když vidí, že jako takhle jako větve by mohly přesáhnout tu hranici, no tak je nechají správným úslovím, my totiž nemůžeme nikomu říkat uřízni, nebo utrhni, nebo znič, pokud se jedná o rostlinu, ale my můžeme říkat, udělej to vhodný. Takže ty mniši pak řeknou těm svým asistentům, pracovníkům, hele, podívej se tady na ty větve, udělej to vhodný. A oni, ty asistenti, teda jako přijde odřezají ty větve, který si teda ten strom dovolil tam nechat narůst. A tím teda jako se osvobodila ta síma a už zase jsou ordinace krásně správně. Tak, co bylo dneska si více než vyčerpávající. Co se týče pozorování klidu, kolik ho máme, tady koukám na tu otázku ze včerejška, velice krátce a případně se k ní příště vrátím, jestli ji sem ještě jednou pošlete, tak to je na vás. Cílem je, že vy... Něco mám v kuse, pokud bych to sněd, tak je to stejný přestupek, jako kdybych si dal prasečí hlavu, nebo kde se rejčí, takže musí se na to dávat. No, vnitřní klid hledáme sami a je na vás, kde ho najdete, jestli ho najdete, jestli ho pochopíte, co to je klid, nebo jestli to nepochopíte, to nechávám právě na vás, na tom vašem prozkoumání. Není ta, já si nemyslím, že by byla špatná odpověď nebo správná odpověď. Prostě se podívat, aha, dobře, tak já ten klid teďka vidím v srdci, nebo já ho teďka vidím v mozku, nebo já ho teďka vidím v játrech, ne ve střevech. Američani vidí klid ve střevech. Nebo já ho teďka vidím ve svalech nebo v kostech. To už je na vás. Já jsem s tím úplně spokojený. Podle Buddhy mysl vychází z těla, takže cokoliv by to bylo v těle, tak je to úplně v pohodě. Ideálně je to teda srdce, ale může to být i něco jiného. No a kolik toho je opět je na vás, jako aby vy jste se podívali
aby vy jste viděli, kolik, jak moc vám přijde, že máte toho klidu. Že? On, ten klid je relativní do určitý úrovně teda, a takže už je pak na vás, jak, do jaký míry vy ho oceníte. Ale on je to trochu jako trik. Já se vás snažím navíst na to, abyste pozorovali, kde, odkud ten klid uchází, kolik ho je, a co dělá, proto abyste nepřemýšleli, jestli tam ten klid je. Takže cílem je, abyste byli s tím klidem. Nějakým způsobem prostě ten klid tam někdy jako najít a nějak prostě s ním bejt. Místo toho, abyste přemýšleli, no tak mám klid nebo nemám klid. To nechci, protože pokud přemýšlíte, jestli máte klid nebo nemáte klid, tak to znamená, že nemáte klid, protože jste neklidný. A tím pádem, že ho se nikam nemůžeme dostat. Takže cílem není, abyste našli, kde ten klid je. Cílem není, abyste věděli, kolik ho je. Cílem je, abyste hledali, kde ten klid je a abyste pozorovali, kolik ho je. Jste šťastní, kež žijete v klidu a míru, kež brzy dosáhnete věčného štěstí, pane.